se představuje také dívka číslo 6, Michaela Suchá. Michaela má 21 let, měří 168 cm, pochází z Brna a aktuálně studuje Janáčkovu akademii muzických umění, také v Brně. Dámy a pánové, dívka číslo 6, Michaela Suchá. Na svou volnou disciplínu už je připravená také dívka číslo 6, Michaela Suchá. Michaela se věnuje tanci, je mistryní světa v disco show, mistryně Evropy v hip-hop formacích a dvojnásobnou mistryní České republiky ve street dance z let 2008 a 2013 solo dance. Pro volnou disciplínu si vybrala street dance, konkrétně LA style a crump. Životní motto, musíš být lepší než ti nejlepší. Dobrý večer, Míšo. Krásný večer, vážená Poruto, vážení hosté, ahoj Ondro. Jak jsi užila léto, Míši? Léto jsem si užila maximálně, plné sluníčka a moře. Byla jsem v Itálii a na Krétě. A největší zážitek asi byla jízda na gondoli. To byl největší zážitek? Ano. Nekecáš? No, tak možná. Ano, Míša se na dovolené zasnoubila, přátelé, takže jak se tak jako dělají zásnuby? Já myslím, že si to každý domyslí. Dobře, děkuji za rozhovor. Také děkuji a přeji krásnou zábavu. Dívka číslo 6, Michaela Suchá. České republiky 2017 se stává dívka číslo 6, Michaela Suchá. Třetí dívka České republiky 2017.
2017 získává kromě šerpy a korunky také zapůjčení šatů ze svatebního studia Damy z Pozílkové, seminář Základy sebepoznání od socioniky, poukaz na výrobu ozdob a šperků od společnosti Moravia Flor, třídenní pobytový zájezd do Štrasburku od cestovní kanceláře Atlas Adria. Dámy a pánové, třetí dívka České republiky 2017 se jmenuje Michaela Suchá. To jsou oni. Vaše vítězky celého dnešního finálového gala večera dívky 2017. Já využiju momentu, děvčata, pojďme rusně. Ještě jednou velký potlesk!